Ahoj, dámy a pánové, děti všeho druhu i avataři. Vítejte na kanálu Vistz.e, moje jméno je Epsilon, vedle mě je Getfire. A Gete, víš, co tu máme dneska za speciál? Ano, vím to a myslím si, že to víš i ty a že to ví i naši diváci. Jak určitě víte, nedávno jsme překročili hranici 500 odběratelů. Chtěli jsme natočit porno tak za 500 odběratelů, protože jsme viděli cenového na YouTube, ale no, nějak jsme se rozhodli, že ne. Tak jsme se rozhodli natočit další hru, co jsme hrávali jako malí haranti, jak už jste si zvykli u našich speciálových sérií. A je to Bomberman 69. Přesně tak. Tak. Co je psi, co mi k tomu řekneš ještě? Já budu hrát za bílýho, Get za černýho, abyste neříkali, že jsme nějak rasisticky orientovaní. Samozřejmě tu máme i modrou pro avatary, abyste neřekli, a červenou pro... Buzeranty. Jo, já jsem to nechtěl říct tak hnusně, ale jo. A dáme si první bitevní arénu, která se jmenuje Rock Garden. Jděte seš ready? Já vím, že ne. Ready? Dívej se na mě, já tam nemám žádný, dívej, já jsem tady úplně holej, já tady nemám ani možnost žádných itemů. Sundej ho! Ty, Lox. Ten musí umřít. No. Yes, hold it. Ne, zachraň mě. Díky. Tak jo. Na. Ty šupa. Ne, on mi to vrátí! Ne, don't touch me! Nech mě, ty najzle! Co jsme to zapínali? Avataři vedou, 1-0. Zase tady nemám žádný věci! Ty vole! Já tady taky nic nemám. Ale ty to tam... tak to byl nice double knockout. A teď jenom ty. Už jenom jedna rodilávka. Nech mě, běž ho na mě! Jete! Ne, to je shit! Viděl jsi ho! On je prostě chytil a držel mě na místě ten duch! Proč jsme to zapínali? Ty jsi říkal, že to chceš, ty to bylo jedno. Ej! Sakra, to chcu! Co to je? Oh, I'm big boy now. Boink! Boink! Oh, rip. Rip avatar. Ej, já to chcu, rim. Ne, help me! Haha, bitch. I can do it! Kdo ještě žije? Ty, už ne. Ty fuck off, you noob! Ty nechka vyhodit, aj to jde. Nech mě, fuj, ne! A kdo ještě žije s tebou? Ten červený! Aha. Nemo to zebral, to je ne! Ne! Cipni. A je to. To bylo jak tlačit želvu. Potřebuji aspoň jeden point, aby mě neporazil nějaký avatar. Tak se zase dělal, zabiju. No, tak nic. Děti, nehrejte si s ohněm, je to nebezpečný. Zachráním tě! To je děvka! No, hele, bomba. Nech vyhrát to červenýho. Shit. Co teď? Nech vyhrát modrýho. Time for suicide! Farewell world. OK. Uděláme to spolu, Epsi. No, pěkná expoze. Wow, kvalitní bych řekl. A teď jde svý avatar vyhrát. O to se postarám. Sundej avatara. Já si povídám s červeným. Au! Ne! Jak jsi přežil? Ne, proč jsem nepřežil já? Nech vyhrát červenýho. Já chci aspoň jeden bod. Tak zavím modrýho, ne? Kurva modrýho. Jak vidíte, GT mi všechny chce salát. Ne, já mám dneska blbej den, už ta čupka mě vyzkoušela. Cože, co když je to náš odběratel? Aaaa! No. On mě zachránil! To je blbec! Loser! A to čekni na bílýho. Neeeee! Cipni. Bom! Cipni. My tě vyhantíme, neboj se. Ne. Bom. Je to 3v1, chicken. Boink. Jak to je nechci? Oh! Bum! Bum! Co je hajzl? Ono to kopl! Bum! You shall not pass! Ni pryč! Jak to šel to? Viděl jsi to? On prostě proletěl explozí!
I can do it. Oh shit, no. Okay. Fuck off. Necháme si můj taneček. 5, 6, 7, 8. Ne? Ne. Gete, co kdybychom si dali sudden death na všech mapách a ukázali jim, o čem to je? Tak jo. Bez ghostu. Jo, no, nevím. A dáme si to jenom my dva proti sobě. Ne, dáme si to i s těma. To dostane na prdel. A víš, co to vůbec je? Vím. To je na věc. Ready? Time's up! Možná neumřeš teďka jako první. Vem si trdíčko, ty hňupe! Jo, já se nemůžu mlet. Na, zachraň se! Udělej to! To jsem dostal jako života víc, nebo to. Die. Die, you mother! Next srdíčko. Ne! Get fire ruling. Nahoda. Ready, go! Hurry up! Smrtka, co na to udělám? Nevím proč auto požáru se mi to strašně laglo, to stalo i minule. Černí vládnou světu. Fuck you, obama. Podle mě se to s tou starým neflaguje jako. Já se taky myslím. Na to se dělat nebudeme. A vyzkoušíme se teda ještě jednou team battle. Připojíme se na týmy a pak na chvíli zpátky. Teď si počkáme na tu vítěznou tu. Co tam bude, co tam bude. A půlka! Máš oči jako kokot. Vždycky to něco psalo? GT, nespočítáme si ještě nějaký Pokémony, než půjdu. No, tak když tak prosíš. Tak jo, jdem. Oh yeah! Uvidíme, kdo má lepší matematické schopnosti. Ty jsi jedinej Jiggly Gay. Jiggly Gay. Jiggly Puff vyhraje. A počítáme Pikachu, to jsou takový ty žlutý věci s ocáskem. Já mám taky ocásek, ale jsem žlutý. Hahahaha 69! Je to tam, Illuminati confirmed. Dick let. Dick. Co počítá nejhůř? Jo, kde jsem? Jak se vždycky bochne na toho stolu, prostě. Headshot, humiliation. Piču. Počítáme piču. Vedle mě jedna sedí. Drž hubu. Jak ve hře, tak i v normálním reálu. Černá jde tam zase peckuje, tyma. To je ten. O tři víc, ten o tři míň. No tak. Pak dáme finále, dodá 69. Jako obvykle. Pikachu. Ano, přesně tak. Ten elektrod, jak tam proběhl, ten není Pikachu. Ten asi počal krky do dudy, nebo co? Oši, teď jste se nějak snažili, ne? To bylo to srdíčko teďka. Tak jo, dojede 69, jo. 3, 2, 1, teď. Jin se ukáže, kdo z nás. Ne, to netrefil o kousek. Tož jsem vyhrál. Ty jsi to počítal? Dáme si ještě kvíz? Chceš revenge? Tak dáme. Gente, pojďme si dát otázky fakt hard, ať jako vidíme, kdo fakt je z nás jako lepší. Jako třeba kolik má kráva nohou, ano, přesně tak. Já vím, já jsem dobrý vlastně. Jsi ready? Oh, shit, tady nejseš. Počkej, jak se tohle to dělalo? Quiz for all, takhle, sorry, teď jsem to posral. Ready? A dáme si je hodně těžký. Tady to byly butony? Nahoru, doprava, doleva.
Corzola has two types. One is water. What is the other? Jsem to věděl, já jsem jenom chtěl přečíst. Wing Pokémon is... Skvělý, já jsem zjímal. Is this Pokémon evolves twice? What does it become? Kudla! Can you solve it? Can battle in Earl's Pokémon Academy. Já nevím. Jensen to není. Ani Geralt. To bude Nancy. Skvělý, spíš je XP, teda XP. Ale, to stipl, to jsem věděl. Ne, to stipl. You study icons line upon a slot machine, how many coins do you get? Kurva, takže 15. Wow. Weeping Bell has two leaves. A to je ono, how many legs does that... To brdele, to se dělá! Revenge. Kdo by to asi byl blind, ne? Fakt? Fakt jdete? Shit. Co to může být? Rediba? A jo, to tam dělá nějaký zvuky. No tak by to... Aha! Já jsem to typoval. The Seal Evolve. 3-4. Hmm. No dobrej, co? Já jsem nemohl mačkat, ale v těch chvíli. Which Pokémon will never make an egg if let in daycare? Který asi? Gete, znaš se! Where should you go to register the phone number of Pokéfan Beverly? Tak typni, já zkusím něco jiného. Jsem typl. The opponent uses lock on. Which move should be used to avoid being hit? Prote. Sakra, blbý tlačilo. Jo. How many tails does nine tails have? To je těžký jak svině. Jako fakt na to musím... Tails. Which Pokémon can be caught in Pokémon Silver? To byl blbý. Okay. So, which of the following moves can be learned using TM50? Nightmare nebo Fire Punch? Tak je to Nightmare. Almost! Which of these is the lightest Pokémon? Nejlehčí, do prdele. This is, if this Pokémon evolves once, what will it be? Víš, co to je? Vem Merip asi. Asi jo? Someone is declaring to the winner which Pokémon evolves if it levels up when it is very friendly to the trainer. Tak to bude Chansey. Já myslím, že to bude Ipno. Who gives you the storm badge after being defeated?